Když jsem měl do Chomutova do PPčka, pičo, tak mi tam vole balela šopoholigadel. Počkej, ne, ne. Takové to ohraňování se vůči Twitchi, aby náhodou prostě to, že Twitch absolutně zmrzký a retardovaný, to prostě ví každý normální člověk. Jo, řekl jsi právě R-word? Ano, řek. A myslíš, že to funguje jako u N-wordu, že když seš černý, jak to říct můžeš, tak myslíš, že když ty seš retard, že takový to taky můžeš říkat, že jsou věci retardovaný? Že jako by můžeš používat ten R-slur? Neexistuje, že jako by jsme chodili dál teďka. Mně chybí jedna desetina, já to chcu, ale... To si děláš, piču. Jo! Piči. Not even potí, co ty chod. Pojď. Pojď. Děláš si. Dumbi, já potřebuju soundboard. Já musím. No. Do piče! Kurva! To ne! Co ti asi chtěl básník říci? Už to nedeš? Snažím se. O prde. No, je. Je to tam. Ne, že to klipneš něco ve stylu jakože... Kum. Že bys to jakoby doladil do něčeho s nějakou perfektně hodící se hláškou. To já nedělám nikdy. Piču, je tam zlato! A ti se sedí, že dobré, už jsem do nahoře. A tak to sedí se už asi zvyklí, protože co jsme to kolikrát dělali za zvuky s kamošem. Jedno mi to tak ujalo, že jsem čekal, že přijdou někdo a reci sklidím ty navštěvy. Žeriku, když jsi mi koumle, to... A ty sousedí jenom, pane bože, a prostě přijde. Přiskyjte si do psa. A fej, jakýho psa, to žádný pes není. Fej, oho. Jaj, ty jsi jich, o toto. Hore jsou všetci. Prajem ti zábavu. Jackal už je vnitř dole. Pod tebou je. Chlosovej se, děti. Ježiši Kriste, hádám nie. To hádám nie. To hádám nie. Nie. Fóra, ne? A nebo ještě dvakrát zvednout. Dvakrát zvednout? Tak to skočím zo strechy. Dvakrát. Say no more. Takový to, kvůli tobě i ze strechy. Jsi fakt kámoš, Pave, fakt. To by někdo neudělal, chápeš? A já kvůli tě budu skákat zo strechy, ty kokot. Tak ta doka. Ty kokot, nechal bych se obdarovat. Hej, ono vypadá jak Tereza. Ty vole. Do piče. On mě to úplně hitlo, já jsem si úplně představil a ono tak vypadá úplně. Horší, že jsi se pro tím povedal, že dal bych si... On to úplně vypadá, ježiš, to je úplně hrozné. No. Já už to nemůžu odvidět. Já se mě schovám tu kartu radši. To je ale dement, vole. Piča. Hallod, a kurva nyádat, a faszodért nem pingezte cigány, geci. Te magyar! A kurva magyar! Ten zvuk z kapera tu trepku. Tak se fraguje, kluku. Jo, jo. Se dávají kily. Jo, dva kily, jsi se zebral dva. Za všech těma tvejma těma. Já jsi zebral těma... ještě druhýho. Jo, snad dva. Jo. Jo? Kámo má tak 8000 ping, ten byl weird. Hra ukazuje 9, ale nevím v jaké hre. No to ten nič to nič, kamarád, ten to je Armstrong. Ten už nám posílá video z mesiaca. Třeba hra je měsíci, vole. Among the Hero. Keres. To zní jako nějaká maďarská teroristická organizace. Prostě Keres. Ti prostě odpálej, vole, muzeum guláše. Nebo nevím, co to jako. Je to nebude určitě čekat. Aj. Skočili do té trapky v tom onom. Já vím. Tam si toho určitě nevšimnou, no. Tam ta černá trepka na tom bílém ručníku, víš co? Prostě nejvíc viditelná věc ever. A pak... Tranzice mi zohyzdila mužské tělo, ale nikdy za ní nebyla žena. Říká Daniel Black. To by se důvody, proč nakonec přistoupil, kde tranzici zpět na muže. Aha, to se dá vrátit, ne? To je day. No, kde tranzice, ano. To už všechno Danny se chce. Zahral jsem si, strašně veľa jsem toho spravil, stával jsem na dronoch. To mi chod do pite. Zase typický Warden hráč, ty kokot, ještě s Cloud9 skinom. Kokot, doplul jsem si monitor. Co si říkal, že to zjíval nějak moc věrně, ty vole. Bude tam mať gučka asi. Jsou tady, no.
kokot. Ty kokot. Že má tam bučka, jo. Má, no. Tak to je kokot, proč by jich jen tak málo dal. Tak to je kokot, to jsem neviděl. Já ukrát si přišel o zajímavou konverzaci. O 3 mm. Jo, no. Tak to nebyla moc dlouhá, ne? 3 mm jako záleží, že jo? Délka péra? Nic moc. Šířka čáry? Ne, délka ochlupení. Šířka čáry. Jakože v sešitu na matiku, že jo, samozřejmě myslím. No, mě patří o tabáku, viď? Vyví ho. No, proč mi si to šipací tabák v sešitu na matiku, ale jako dobře, ty vole. No. Kámo, věřím, že kluci ho měli úplně všude. Apek. Je, yeah, ty vole. Čor. Nice, bomba. What doing? Ale zase, kámo, ty jsi začal jako bot a pak razáš toto. Prostě ho chumendar, vole, myslím, vole, 10 kulek a pak jdou tap. Tak ale běžím, co to stojíte? Ko? On. Tak já si přehodí tu webku aspoň. To se tam do píči stalo. Okno. Tak jak myslíš, že jsem se rozdak afiliatovi, že jo? Ty spotřebuješ no, tři diváky. Hej, můžu si zahrát tu hru, prosím? Jak jsem si ještě jde vystřelil? Ne, projdi to, volkuj. Kde asi bude? Come on, ne. Ne! Já odcházím prostě. Otazníčky. Dobře, napíšu mu what doing. Vyborně. Ty kokot. Tak ty vole, to jsem překliknul v tu správnou chvíli. Haló? Životka. Aha. A už ses odurazil, jo? Ne. Nevím, jak to, že žiju, ale žiju. Just like in real life. True. Tam taky hledám, vole, každej den, vole, motivaci k životu. Vždycky se probudíš a... Ty píču, že to tady dostali, jo. Já jsem ještě neumřel. Sisyphos normálně z tebe, vole, vlastně. Furt dokola. Jdu mu dozad? Ty vole. Ty... Neviděl jste, že ne? Zní to jako, že jo. Ne. No vidíš, byl hitovaný. Ho nejfnu. Střílej, dělej. Bude velkolepý. Píču, ty vole. Má půlku. Ale krásný knife, to musím uznat. Já jsem ale nejfru, Lego. Flanka kde byl? Já, myslím, že tě objevili, kanál. Ne, ne, my nevědí, že mě to má archeologická vykopávka. Kolik těch symbolů tam ještě chceš, ty kokot? Objevil to. Jeden tam je. Hej, borci, proti těm, to jsme hráli včera, vole. Ne. No jo. Jo. A to bylo, jak jsme rozjebali, že oni mi napsali na profil, vole, něco. Jo, ty slang skisky get, tak to je halus, ty kokot. A taky na Inferno. No. Jo. Puckali se u CT spawnu, vole. Vole, tohle, kámo. Tak ten meme z toho, vole, z Umbrella Academy, jak tam jenom proti sobě, co? Kámo, tak ty jsi se udělal tak na piču smoke, že bych ti utrhl koule, kámo. Ten smoke musí být ne, vždycky ne, to nebylo, že bych to kámo, bylo chtěl tím hodit. Drž piču, říkám, že to nebylo tím, že bych chtěl hodit tam, ale já jsem hodil přes ten molotov, ono to by uhasilo dřív, než mělo. To jako mělo přeletět ho prostě. Já bych se takhle nesmouknul debilně. Vědomě. No. Vědomě. Jo. Spálně. Flash Wander. Lemíš. Nic. Kámo! To je za smok! Kde bydlíš, vole? V Ústeckým kraji. No tak to je ghetto, no. Jo, bydlím v Kadani, no. Ok, tak hrozný, ne? Já, kámo. Tam se těžko balej holky, ne, v klubu, vole. Za prvý, my tady máme televizi. Což nepovažuju ani za klub, vole. Když jsem měl do Chomutova do Pepečka, pičo, tak mi tam, vole, balila šopa holigadel. Počkej, ne. Jo, to jsme byli ještě tenkrát na střední, kámo, to je třeba 3-4 roky dozadu. A jak daleko jste nechal zajít? Hele, koupil mi panáka, tak jsem ho před ní vypil, ona mi chtěla koupit, a člověk se otočil, šli jsme s klukama radši do armíku. Nebude heaven?
Vlastně no, poslední pásek. Vypo, poslední vyponáčku, můžete jít B, fast. Kámo, ten týpek byl vedle Dumby, jo? A Dumby si tam prostě házel, kámo, to smoke. Kde byl? Vedle tebe přímo. To byl poslední, co kecáš? Kámo, on stál přímo vedle tebe. On je šel s tím vypem, tak myslím, že byl vedle tebe na cetek. Ne, ne. Jo, jo. Jo. Dělej, swingni. Do piče. Co se stalo? Jdou další, vole. Kámoš, mě pací tabák nechceš, ty pičo. Ne no. To potom vypnrkáš hovna. Klasický. Prej klasický, vole. Já mám takovou sračku, mi to podá i z nosu, ty vole, to je. Máš tady mou trávicí soustavu. Šopaholik Adel má nového nápadníka. Zaslal, že má vole OnlyFansu. No to já taky, kámo. Mendar je od té doby, co je single, docela potichu, ty vole. A víme, že mají spolu nějakou historii, takže... To je pravda, no. Počkej, cože? Ty vole, já tady nechci nic vědět. Máš to ohraničený takovou oranžovou věcí na zemi. No, já jsem si říkal spíš jako, že stojí přede mnou a běž plantnout a úplně jako to. Tak jako třeba předtím jsi nevěděl, či se stvěří, že máš bombu, ale tak no, jako... Já jsem začal platit, já jsem říkal nedoplantil. Tak když v navigaci, vole, si zráš, aby ti to říkalo dřív před křižovatkou, vole. No, no. Zapomnu ty, polož teda bombsite by, vole. No, vlastně. Já on, mě to potrojilo úplně. Krávo, ty jsi jiný, vole, ten Michael Dumby Jordan. Oba? Jednoho jsem měl jenom. Aha. To si děláš prdel, kámo. To si děláš prdel. Okej, okay, tohle je ještě lepší Michael Jordan. To smažně, že poběží med. Nesmoklo. Dva. Hej, dojdu vám měli ty náboje na tom jdu. Abych vám řekl, co dělá Dumby během toho, co vy jste šilně sprayovali, tak měl zazubovaný heaven, protože nám nevěřil. Já si zjistě jak vyvormapu, když Mike koupí negeva, ty vole. Já umysnu. Dva, ještě ne. Ty jsi disgusting, ale. Co to udělal? Zavrstavě, vole. Hej, neříkej mi, že jsi nezačal střílet po té mrtvole a on tam jo, zrovna načal, přišel. Mně to bylo úplně jasný, vole, ty jsi začal střílet po té skurvený mrtvole a on ti do toho vlez prostě. Yeah. Proč ta píču, nemluvte vůbec. Zabijte se, běžíte rozad, zabijte, běžíte rozad. Rabím. Tak ho ignoruj. Mám Bčko. Na píču, plato? Na běžel. Plato, plato. A okay. Je. Ve smoku. Ne, na tolaru. Ej, píčo, jest to stíhá, já se poseru. Stíhá, no. Nice. Ach, je mi zlej, kámo. Tak to jo, no. To byla nejhorší retake všech story, ty vole. Ty vole, čes je to kvipu, no, prostě. Ale, dobře. Ty čuráku zasranej, vole. Laken? Spíš unlaken. Tohle byl tak špatný joke, že se tomu stihu, ale kámo. Tak to ne, kámo, za tohle to jsem klíčem a v 98. necinkal, vole. Ty jak v 98. Mě dáš mi skoro z hlavu? Chceš? No, nechci, začal mi to na videu. Tady se rozjíždí porno průmysl, ty vole. Tak jakoby víš co, ten content se jako... To musí se nějak udělat, no. Tak Vaškovi pleje to je fekal porno, vole. True. Můžete jít ťažko, kluci, můžete jít ťažko. Jo, jo, pohodě, běžím. Say no more. Say no more. Say no more. Say no more. To když oslovuješ řeku v Paříži. Say no more. Ty pičo a dost. Daj ty vole, to je... Dohodit Bobíka, jo? Dohodit Bobíka. A dva v sajtu. Tady dead. Ještě jeden sajt. Pytle. Jaj, jaj. Pytle? A! Rampa, rampa. Co to vzal chat? Defuňte jeden z vás, ne? On už je není mrtvej. Musíš ho zabít. A někde to je plantlí, kámo. Hej, mě dokla podložka. Tady je vtipný. Tady je vtipný. To už bylo 24 HP.
ty ho slyšíš plantovat na default a řekneš, já nevím, kdo to je. No já jsem to nenašel po smoku. Strašný, ještě no, to vešek bude... neviděl. Prodá za 34. Hoříš, pičo. Ah! To si děláš srandu, kámo. Šeru, kámo. Aha, ten je mrtvej. Co prohlíc, ty jo? Sorry, Dumbe, ale víš co, já jsem jim to ušetřil. Nebudeš jim přece dává kill, na toho je radši mě. Tam kde by... Ty vole, že mi pořád nemá damage. Hej, Dumbe, bavíš se? Yes! 30 damage. Potřebuješ už za ten první, aby ses rozhodl, že jo, chápeš? Dumbe! Já tě zamrdám, vole, ty krytel je skurvenej, vymrdanej. Já si koukám už do tvé Red Roomu. Já mám pušel heaven, heaven, jde nám bude mít kalach. Děkuju, paní taky. Jsme nějak bombu Dumbi? Zkusím to. A last byl vole v CKV, jsme říkal, ne? Jak už říkal dva tam. Ty krávo Dumbi vole, a ukáž kolik má teď damage? Jsem říkal, občas musíš dát ten jeden kill, aby ses rozjel prostě. Ty piče, čo Dumbi vole, 261 damage za jedno kolo. Jaký step up ty vole, na kostuš. Je vlevo, na blízko. No vím. On si musí fleknout, nějak to není volá. Jo kámo, prostě Dumbi vole, jde proti ťak vole kámo. To si prostě nezvyk. Je mi zlé, přísám bohu. Jo, dejte mi někdo, kdo je bohatý. Ne. Chceš famas? Ne. Jo. Ne, štěžku, prosím. Ahoj. Víte, že ti 8000 vole, co je to, že chce famas? To jo. To jsem nežral vole. Čo, já mám knife, já mám knife. No to nedáš. Ty zabo Vašku. Skr na to Vašku, hraj na vein. Jo, děťo. Ale nebudu vědět. Ty krábo, to si jáš prdel ty vole. S přehledem. To normálně s... ty voleš. Kámo, normálně když si vyndáš špínu z pupíku, tak to brtá na ten člověk, ten fan kámo. Ty vůl. Zajímavé přirovnání. Co ty tam z toho chvůli taháš, uchvat si jak vás ve sternovýho filmu, ne? Kuku to nevymeješ a je. Ještě jeden tam byl. Nic ti nenechám. Najfemo. Ty seš čůrá, kámo, vymrdaný, hnusnej, teplej, vole, ptanskej, kámo, beztákojní, homosexuální, kámo, čurácký čurák, vole. Beztákojní, já budu 97 ve 4, ty dement, vole. Jo, já vím, já mu dal 3 jednou. Mě normálně tečko, mi ukradl kill, kámo, ono normálně zabilo svýho, vole, abych já ani nedostal. Nebudeš jim to co dává kill, na toho jde radši mě. Jumin, kota. Víš? Dík, vole. Sorry. Pokojně, kurva. Jo, počkej, to už je 5-1, jo, tak to bylo rychlý. Já jsem tak trošku dal Dumbimu za 1, jo. Trošku, vole. Po cestě. A ty jsi tam vyžral, takže to bylo. Tvé mendar, dobrý damage. No, vej, taky jak tam vypíkne, vole. A jo. Vy jste si, vole, pokouřili, ne? Zbrachové, vole. A, tak dobrý, a pozná dobrý, vole. One more mid, one more mid. Dva tam jsou, dva tam jsou. Tři. Free mid. 1B, 1B. Tam už chytní yellow hrozně. Já jsem dal jako strašný hovno kolo. Já jsem vešel na tu rampu, na heaven, a prostě to jsem vyšel nahoru, to jsem bral hlavu. Ty dostaneš takový Ferrari. No já jo, tak to si pomohl, vole. Bude to držet tedy na ženečko. Já jsem sekaj. Kámo, tak mě na piču. Plus, bo ty zdiš. Kámo, máme klip, vole. Mě na piču, ale ho. Když se koukám na něj, vole, co nedostane. A já dostanu do piči dvě hlavy, ale to je insane po sobě, vole. Ale já jsem se ztratil v tom smoku, to je v piči. Buď rád, že se ztratil, na to jsi to vyhrál, vole. Ale to je pravda.